Dobrý den, dneska to bude historie města Freising v německém Bavorsku. Na domském vrchu se našly vykopávky z mladší doby kamenné i z doby bronzové. Jméno má patrně keltský původ. Od roku 555 našeho letopočtu zde sídlil první bavorský hrabě a patrně už v roku 1750 sem přišel francouzský poustevník a biskup svatý Korbinián. K jehož legendě se váže i městský znak medvěd, který mu prý nosil zavazadlo. V roku 739 biskupství oficiálně založil anglický misionář svatý Bonifác. Biskup Arbenos Freisendu, zakladatel knihovny Freisinského domu, se pokládá za nejstaršího německého spisovatele a jeho latinsko-starohorně německý glosař Codex Ambrogans nebo Abrogans za nejstarší dochovanou německou knihu. Biskup Otta z Freisingu napsal roku 1143 rozsáhlou světovou kroniku. Ta se jmenuje Kronika Saif Historia de Dupos Civilitus, důležitou i pro nejstarší české dějiny. Roku 1158 vypukl spor mezi biskupem a barvorským hrabětem Jindřichem Lvem, což se stalo počátkem rivality Freisingu a Mnichova. Patrně v této souvislosti byl vypálen freisingský dom a místo něj v letech 1759 až 1250 postavená mohutná románská bazilika, která dnes stojí ovšem s gotickou klenbou z roku 1481 a barokní přestavbou interiéru se dočkal v letech 1619 až 1724. Od roku 1627 bylo ve Freisingu teologické učiliště, od 15. století získával Mnichov pozvol na převahu biskupství, tam bylo přeneseno, ale až roku 1822. Dominantou je gotický kostel svatého Jiří z roku 1440 u náměstí s barokní věží vysokou 84 metrů. Ve věži visí čtyři zvony. Největší z nich pochází z roku 1691 od regensburského nebo řeztenského zvonaře Gordiana Schellskendorfa. Druhý největší zvon se jmenuje Antonín, pochází od polského zvonaře Čudovského z roku 1950. Další, třetí největší zvon je také od zvonaře z Čudovského, jmenuje se Kristus. Čtvrtý největší zvon se jmenuje Josef, také pochází od Čudovského z roku 1950. A pátý největší zvon se jmenuje Sertenberg a pochází z roku 1624. Další kostel, vlastně to je románský cihlový dom zasvěcený paní Marii a svatému Korbiánovi s barokní výzdobou bratří a samu, jehož dvě věže tvoří dominantou města. Potom je zde barokní kostel zasvěcený apoštolům svatých Petra a Pavla z roku 1700 na místě dřívějšího kláštera Premonstrátu, založený už roku 1141. Nachází se zde i barokní a samosovo divadlo z roku 1625, radnice a mariánský sloup na hlavním náměstí, Burgruterum, což je jediný zbytek městského opevnění, kde je dnes muzeum, potom řada měšťanských domů ze 17. a 19. století, potom Schalfrom, původně zemědělský objekt, dnes galerní budova, potom se zde nachází i památkově chráněný objekt takzvaného starého vězení, potom vodárenská věž v blízkosti bývalých vimbrských kasárech. Také se tu nacházel i františkánský tehdejší klášter františkánů. Tak to by bylo pro toto video všecko, já se s vámi loučím a přeji hezký zbytek dne. Naschledanou.